soboty 6. června pořádali lodní modeláři bez lenici v dětský den. Na rybníku Brůdek se k představení krásných modelů sešlo několik stovek dospělých a zvláště dětí. Kromě plujících modelů měli vidět také ukázku bitvy válečných modelů, která měla proběhnout za druhé světové války. Jeden z modelářů, vypadající jako pirát, sice vyhlížel plachetnici z roku 1900, ale návštěvníci se nejvíce těšili na dobývání atlantského balu. Já jsem tu loď postavil během zimy, je ta loď stará asi 5 let. Americký bitevní lodi Missouri z druhé světové války. Je dlouhý 3,5 metru, váží zhruba asi tak okolo 100 kg. To už se ale vše schylovalo k největší akci. Hovoří hlavní organizátor dětského dne, zlenický modelář Pavel Kroutil. No a pak jinak vyplňují ten program louňácký modeláři a kucí zlán. Takže já jsem strašně větší za to, že sem přijeli a že teda nám to tady všechno předvedli. Myslím si, že lidem se líbí a že to je všechno v pohodě. K nám vyšel první modelářský den a akorát počasí, ale myslím si, že i přes počasí se sešlo poměrně dost lidu. Modeláři, kteří byli osloveni, tak se zúčastnili. Výborná akce byla také pozvánkou pro vzrostlejší děti, které by se chtěly věnovat této krásné zálibě. Pavel Kroutil vede totiž modelářský kroužek v Zlonickém zámku, kde mu městec Zlonice poskytl pro tento účel místnosti. Papa!